Dobrý den, milé kolegyně, milí kolegové. Vítám vás u dalšího webináře projektu SIPO. Dnes se budeme věnovat webovým kamerám. Vašku, prosím tě, spousta učitelů v rámci korony natáčela svou výuku a zprostředkovávali svým žákům a studentům. My bychom jim chtěli tímto webinářem pomoci, jak se zorientovat v nabídce webových kamer. Proč nestačí obyčejná klasická webová kamera v notebooku? Tak ona v mnoha případech jako stačí. Jo? Pokud se rozhodneš, že chceš natáčet prostě třeba jenom sebe, tak samozřejmě jakoby asi si budeš moc jako vystačit s tou webovou kamerou v tom notebooku. Ale pokud si ten notebook třeba dáš už na lavici a chceš natáčet sama sebe před tabulí, tak zjistíš, že ta kamera už třeba špatně na tebe ostří, že v té třídě není tolik světla, aby to jako dobře fungovalo, je to tmavé. A taky spousta těch kamer vlastně snímá i zvuk, takže tě třeba je hůř slyšet. Takže bylo to v nějakém krizovém období, prostě každý pracoval s tím, co měl, a dneska už pomaličku si můžeme ty kamery zase koupit. I když i s tou dostupností těch kamer to zase není jako tak úplně slavné, ty dodací lhůty jsou někdy dlouhé. Takže rozhodně webovou kamerou to vylepšíš. Většinou ta webová kamera má kvalitnější optiku, takže to lépe funguje třeba při nějakých horších světelných podmínkách. A lepší je ten obraz a lepší je kolikrát i zvuk. Jo. Mm-hmm. Takže tam třeba tato kamera umí vlastně snímat ten zvuk třeba ve stereu, takže když tam jsou třeba dva lidi nebo nějaká skupinka, tak to prostě jako ten zvuk je lepší. A také se ty kamery často dělají tak, že se dají vlastně připevnit na klasický stativ. Jo? Takže tady vidíme takovýhle závit na stativ a můžu teda tím pádem si tu kameru dát třeba nějak před sebe na lavici a notebook mít někde až třeba jako vzadu. Takže získám jako učitel svobodu v tom pohybu po třídě, v tom, že můžu zachytit větší teda úhel toho, co snímám, a nemusím být teda sedět a snímat statickou svoji prezentaci. Je to tak, prostě kolikrát je třeba pro tebe výhodnější ten notebook mít někde bokem nebo pod tou kamerou a sledovat na něm třeba náhled. A tohle si dáš tak, aby to bylo třeba v úrovni hlavy, jo? Mm-hmm. A aby i to hezky snímalo ten zvuk a dáš je to třeba dostatečně jakoby blízko. Jo? Takže určitě získáš takovou tu větší svobodu a nebudeš se dívat na ten notebook. A zaznamenávání třeba pokusů, musí to být jenom tedy ta poloha, kdy to snímá mě, nebo je možná i plochu snímat tabuli? Tyhle kamery se dají takhle různě jakoby přizpůsobovat na tom, jo, takže se to dá takhle různě třeba dát na stativ a můžeš zaznamenávat. Tady je potřeba si uvědomit, že ta kamera ostří od nějaké vzdálenosti, jo, třeba od nějakých, já nevím, 40 cm nebo tak. Ale hodně učitelů to používalo takhle na stativu nebo na nějakém improvizovaném stativu, třeba z nějaké chemické aparatury. A pod tím můžeš mít nějaký třeba, můžeš třeba rýsovat na papír, něco psát, nebo dělat nějaký pokus, nebo i animaci a tak dále. A co se týká technických věcí, tak konektory a podobné zařízení, instalace k počítači, zvládne to i běžný uživatel, který je zvyklý s technikou nějakým způsobem na základní úrovni pracovat, nebo je potřeba nějaká nadstavba ještě? Ano, u těch dnešních moderních kamer, tak v podstatě je jedno, k čemu to připojíš, bude to fungovat dobře na Windows, na Linuxu, na macOS, většinou to nepotřebuje žádný ovladače. Připojuje se to přes takovýhle klasický USBčko, ale pozor, ty novější kamery a ty dražší mají konektor USB-C, to je takový ten malý kulatý, a je potřeba na to myslet, protože když máš starší počítač, který to USB-C nemá, tak je to potřeba připojit přes nějakou redukci. Ta se dá koupit, ale není to běžným jako příslušenstvím, jo? Není to jakoby ceně. Takže mě neomezí to, co mám, ale musím myslet na to, jakým způsobem to propojit mezi sebou. K čemu se to bude připojovat. A jinak opravdu nepotřebuješ instalovat žádné ovladače, nic. Ale je třeba pravda, že ta firma Logitech dává k těm svým kamerám zadarmo software, který, jako řekněme, když seš fajnšmekr nebo potřebuješ to nějak doladit, tak ti umožní třeba změnit ostření, jo, můžeš třeba nahrávat green screen a tak dál. Ale to už je taková ta pokročilejší funkcionalita. Takže když to chceš jenom připojit, třeba k tomu tvému počítači bychom to připojili přes tu redukci a v tom systému by se to automaticky ukázalo jako druhá kamera. Uh-huh, jo? Uh-huh. A nějaké propojení toho, když tedy ten notebook má svoji vestavěnou kameru a já dám přidatné zařízení, je potřeba nějak ošetřit technologicky to? Ne,
Záleží na tom, co to je za notebook a za operační systém. Zpravidla se to chová jako druhá kamera, takže třeba v Teamsech pustíš i Teamsy a tam si vybereš jako zdroj druhou kameru. Jako zdroj. Nebo třeba já na Chromebooku to mám jako přední a zadní kamera. Paradoxně, jakoby, jo, on to vidí jako druhou kameru, tu přední. Takže tím se dostáváme trochu k tématu i mobilních telefonů, protože řada učitelů využívala k přenášení své výuky i mobilní telefony. Tam se na to díváš, jaké jsou cesty nebo možnosti toho, jakým způsobem využít mobilní telefon, případně nějakým modifikovat ten způsob, který učitelé využívali. Zase já to vůbec nějak nekritizuju, ty učitelé prostě bylo skvělý, že začali natáčet na to, co měli k dispozici, což byl často mobilní telefon, ale často je s tím mobilním telefonem problém, aby ho nějak upnula do nějakého stativu, aby to bylo pěkně rovný. Takže první věc, kterou si můžeme všichni vylepšit natáčení na mobilu, je, že si ten mobil upneme do nějakého třeba fotografického stativu nebo do nějakého... To asi známe z auta, jako z navigace a podobně, ty zachytný systémy. No přesně tak, je to stejný jako v autě, je to takováhle věc. Já bych doporučil, už když si ji kupujeme, jich na trhu spousty, jo, tak tohle to má dva závity, protože jde pak točit na šířku a nebo jde točit i na výšku, jo, což někdy je jako užitečná věc. Stojí to pár stovek, jo, dvě stovky. Takže třeba. Takže jako základní pomoc k tomu, jak pomoct si natáčet. Výrazně to pomůže, jo. K tomu ještě bych řekl, že taková lepší verze je, ono se to prodává většinou jako selfie tyče, ale já tomu říkám kombinovaná selfie tyč, protože tady jsem si připravil třeba takovouhle selfie tyč, klasicky, tak jak to známe, tak si to můžeme použít. Ta selfie tyč je možné to zase takhle nastavit na výšku, na šířku, zase je to tady takhle univerzálně použitelné a můžeš to používat jako selfie tyč. Tím se ale omezím teda jednu ruku a mám omezenou i vzdálenost teda využití. Možná, že třeba hodně to používají učitelé, kteří třeba natáčejí venku, něco komentují, jo? Ale tady je zajímavé, že se to dá takhle použít jako stativ, jo? Takže já, když to takhle použiju, dám si to třeba na lavici nebo na katedru, tak můžu si tam ten mobil nechat, jdu před tabuli a natáčím se. Ale ještě tahle ta konkrétní selfie tyč, jo, tak má tu možnost, že tady je dálkově ovládaná spoušť přes Bluetooth. Funguje to zase na Androidu, na iPhoneu, jo, takže tohle si můžeš vzít do ruky, jít před tabuli a spustit nahrávání. A nebo když děláš třeba animace, tak si ten mobil tady upneš, tady vymyslíš nějakou scénku. Máš, manipuluješ oběma rukama. Přesně tak, jo, a to je zase prostě ta svoboda, to, co svoboda. Jsme si dali tou kamerou webovou, tak i tady. A je to strašně jednoduchý, jo, tohle prostě spáruješ a jedeš, jo. Takže zase žádná složitá instalace. No a je to levný, takže když se to nějak poškodí nebo to ztratíš, tak se za stolik taky jako nestane, jo. Opravdu s tímhletím jde udělat hodně parády, bych řekl. Vyzkoušet si ta nová zařízení je pro každého učitele určitě důležité a zároveň to nejdůležitější pro něj je pohyb a svoboda toho, když má výklad a dělá prezentace, tak nějakým způsobem potřebuje se pohybovat, potřebuje ale zároveň využívat i obě ruce, gestikulovat, případně mít v rukou nějaké pomůcky. Je nějaká ještě další věc, kromě stativu nebo té tyče, kterou můžeme jako učitelé využít v rámci natáčení výuky? Já sám používám... Říká se tomu gimbal, nebo my tomu někdy říkáme třeba aktivní stativ, jo. Prostě je to takováhle věc, kterou ten učitel může použít jako klasický stativ, který si může nějak jako takhle natáčet, ale tenhle ten gimbal má ještě tu možnost, že si tam vlastně označíš toho učitele, že ten učitel sám sebe označí. A jak označí? Co to znamená tak, označí? Takhle, Když se na to podíváš, tak vlastně jenom stačí na tom mobilním telefonu takhle orámovat ten obličej. A teďka, jak se hýbu a musím jít nahoru a dolů, jo, tak mě to sleduje samo. Jo? Takže ta svoboda je tam ještě větší, protože prostě já se nemusím stresovat tím, že třeba nebudu v záběru a zároveň, když třeba budu chtít popojit k nějakému detailu, který budu chtít zdůraznit, no tak samozřejmě můžu prostě
k tomu jít a ten stativ měl takovou jako aktivní sledu. Takže to hlídá tvůj obličej a veškerý tvůj pohyb. Mm-hmm. Do jakého rozsahu toho pohybu? No, tak záleží to samozřejmě na tom konkrétním stativu, ale většinou tak můžeme počítat s nějakými, já nevím, jo, třeba 150, 130 prostě stupni. Takže je dobré si to dát jakoby před sebe a tak, jak běžně chodíš před běžnou tabulí doprava doleva, tak to určitě jako ten rozsah stačí. No a pak třeba, nevím, tělocvikáři, kdyby chtěli nějak jako nahoru dolů, tak zase no, záleží na tom konkrétním stativu a třeba bych řekl, že nějakých, já nevím, 45 stupňů to vždycky jako dá, jo? A technicky, jak se to kamarádi s mobily různými, různých druhů, je potřeba zase nějaká instalace toho, aby to reagovalo teda tak, na ten daný mobil? Funguje to tak, že vlastně tyhle ty motorky, který, a ta logika, kterou jakoby to pohání, tak to se spojí s aplikací přes Bluetooth. Takže pro Android i pro iOS existuje aplikace, tady to třeba ten konkrétní to má pro Android i pro iOS. A ta aplikace, když se to nastartuje, tak se spojí přes Bluetooth a vlastně ty už veškeré to ovládání máš přes tenhle ten jakoby software. Takže jo? Jeden ten stativ může využívat třeba víc učitelů na různých no, zařízeních a podobně, ano. Což je asi taky docela výhoda. Je to právě vynikající v tom, že je to takhle mobilní, takže ti učitelé si to můžou různě půjčovat, jo? A vždycky se to jenom spáruje jako každé jiné zařízení. A můžeš si to pak vzít třeba různě do terénu, jo? A tenhle ten ještě má to, že zase tak, jak jsme se o tom bavili, tak tady má možnost připojit klasický stativ. Jo? Takže, a je omezená nějaká vzdálenost teda mezi tím člověkem, aby ho rozpoznal ten mobilní telefon? Záleží to na konkrétním mobilním telefonu. Většinou se tak doporučuje třeba 2 metry. Je potřeba si to zase vyzkoušet. Každý ten mobil má trošku jinak udělané ty čočky. Jo? Takže to je určitě další věc, kterou by učitelé ocenili a v rámci možností, které mají ve svých školách, tak určitě tohle je zařízení, které bude důležité a je to dobré, zajímavé i pro studenty a žáky, protože si myslím, může před ním i spárovat se to s tváří teda žáka, pokud by prezentovala podobně. Může, takže má to strašně moc možností, je to levný, je to přenosný, můžu si to půjčovat a vím, že z praxe jsou z toho ty učitelé docela nadšený. Jo? A hlavně využiješ ten mobilní telefon, který znáš a který prostě nemusí být nějak jako extra kvalitní. Jo? Takže jsme si shrnuli webové kamery, které se dají dokoupit k notebookům, shrnuli jsme si využití i mobilního telefonu, stativu a dalších věcí, které jsou možné a nějaké top pro učitele, kteří už jsou třeba technicky dál a chtěli by nějakou vychytávku a něco navíc, co by mohli ještě si pořídit a využít v rámci online výuky? Ano, tak takové to jako top zařízení, které ještě zároveň je v nějaké jakoby rozumné cenové hladině, jo. Tak já bych mohl doporučit kameru, s kterou mám i jako osobní praktickou zkušenost, a to je tady kamera Logitech PTZ Pro 2, což je to PTZ vždycky u těch kamer znamená, že se můžou natáčet horizontálně, vertikálně a to Z jako zoomovat, jo. Takže tohleto, když připojíš k počítači, k jakýmukoliv běžnému počítači přes USB, tak se to chová jako úplně obyčejná webová kamera. Ale máš k tomu takovýhle ovladač, který si ten učitel veme do ruky a můžeš s tou kamerou zoomovat. Takže to je úžasná věc, tohle má 10-násobný zoom, takže když jsem před tabulí, jo, a třeba ukazuju něco, já nevím, na mapě, anebo něco kreslím, tak si můžu nádherně nazoomovat, jo. A zase nemusím k tomu mít nějaký technický hluboký znalosti, je to prostě jednoduchý ovladač. A co na tom ovladači všechno? Je tam několik možností a tlačítek, tak co by si vypíchl? Tak vypíchl bych takové dvě základní věci. Za prvé, ten učitel si často připraví nějaké třeba scény. Tak máme třeba nějaký chemický pokus nebo nějakou simulaci někde a někde máme třeba tabuli a někde ještě třeba můžeme mít záběr na nějaký další materiál. Tak tady jsou 3 předvolené vlastně záběry, takže já si můžu jakoby tou kamerou, můžu si ji nastavit tam, kam potřebuju a zafixuji si tu pozici. Můžu to připravit dopředu a potom už jenom zmáčknu třeba jedničku a ona mě najede na nějaký detail. Na to, co jsem si nachystala. Super, nemusím na to myslet, jo, a nějak mě to nestresuje. Zase, pak je tady tlačítko domečku, který vlastně se vrátí do ty výchozí pozice, takže když nějak zazmatku, jenom zmáčknu domeček a ono to zase najede na mě. A potom je tady ten zoom, jo, to je velice jakoby dobré, když prostě u té tabule jsem třeba daleko a potřebuju si zazoomovat.
No ale je tady jedna skvělá věc a to je vlastně hardwareový zrcadlení. To znamená, když by ten můj software, třeba ten Teams nebo ten Zoom nebo cokoliv, prostě ten obraz zobrazoval zrcadlově, tak já tady nemusím nic řešit, žádný nastavení, jenom tady přepnu a ono se mi to zrcadlově převrátí. V souvislosti s tím jsme mluvili u mobilních telefonů, to pohlídat si, jakým způsobem. No, to je přesně ono. A tady prostě někdo řekne, pane učiteli, já to vidím obráceně, tak nic neřešíš, jenom to prostě zmačkneš. Jo? Tadle kamera je, jako bych řekl, už takový něco jako víc profesionálního, ale není to, že by to stálo 100 000. A chci říct finančně nákladnější rozhodně, ale zase poměr cena-výkon. Stojí okolo teďka 20 a je, ten poměr cena-výkon je skvělý, protože ta optika je parádní, je tam ten zoom, neocenitelná věc a hlavně ty učitelé si to můžou půjčovat, přenášet do tříd a můžou prostě si to připojit, nebo můžou třeba doma si to půjčit a mít to připojený. Jo? Takže já fakt s touhletou kamerou jako jsem dělal a byl jsem z toho nadšený. No. Takže jsou situace, kdy v každé třídě je k notebooku potřeba webová kamera, klasická, přídatná, a jsou situace, kdy učitel využije tuhle tu vychytávku. Něco takovéhohle a nemusí si instalovat zase žádný ovladač, nic, nemusí schánět ajťáka, prostě chová se to jako webová kamera. Mm-hmm. A kdybychom chtěli shrnout téma dnešního webináře do 5 bodů, co by bylo důležité si z něj zapamatovat? Tak já nevím, jestli dám dokupy těch bodů 5. Zkrátka důležité je, aby jsme se nehnali jako za nějakou super kvalitou, ale aby jsme s těmi dostupnými jako zařízeními dosáhli nějakého uspokojivého výsledku. To znamená třeba, kolikrát se nám povede, když připojíme klasickou webovou kameru na stativ a dáme si ji blízko, tak ten obraz jako je dostatečný. Jo? Takže nesnažit se za každou cenu to mít jako dokonalé. Řekl bych, že pokud nemáme přímou výuku, ale děláme třeba nějaké výukové video, což mimochodem jde i s touhle kamerou třeba, tak je určitě dobré si pohrát se světly, mít tam co nejvíc světla, i ta kamera pak jako ostří, není to tmavé a tak dále. Bych řekl, že ty webové kamery je takový hardware, který za stolik nestárne. Takže bych obecně poradil, aby jsme se opravdu soustředili na takový ty lepší. Jo? Já vím, že to stojí třeba třikrát tolik než ta nejhorší kamera, ale prostě vyplatí se to. Jo? Kvalitu těch kamer nebo toho přenosu ještě zhorší pak třeba ten software konferenční. Jo? Takže čím jako kvalitnější obraz máme na vstupu, tak tím je větší šance, že se k těm dětem to dostane jako do detailu. Ještě když mám takovou praktickou radu, když točíme potom na webovou kameru nějaký výstup před tabulí, tak pokud používáme whiteboard, tak já doporučuji určitě mít fix takhle s kulatým hrotem, jo, a fixy, které mají tekutý ingoust, jo, protože ta stopa je potom rovnoměrná, je to pěkně kontrastní a ty kamery na to daleko líp ostřej, jo, takže to je taková další rada. A jak říkám, no, nevím, jestli to je pátá už, ale pracujte jako, ta technická dokonalost není zas tak to nejpodstatnější. Jde o to prostě, aby to bylo použitelné, ale nejvíc důležité je tam ten učitel. Takže i volit ten hardware tak, aby tomu učitel nepřekážel a aby pořád prostě měl tu svobodu. Děkuji, Vašku, za vyčerpávající informace. Věřím, že všechno, co jsme si dnes řekli, učitelé využijí. Děkujeme i těm, kteří náš webinář sledují. Budeme se těšit na viděnou u dalších webinářů a veškeré informace, popisky produktů, které jsme si dnes představili, a podrobnosti o projektu najdete pod videem. Naschledanou. Naschledanou.